opravdu kolikrát se tady něco stalo a... A teď jsme dostali další důkaz toho, opravdu, že ne náhodou. Tady předloni Andy Schleck ztratil na ostatní favority více než minutu. A ještě není u konce ten sjezd, takže samozřejmě teď bude muset Richie Port jet na maximum a v této rychlosti se ty chyby dělají snáš. No mě už bude opatrnější, on pojede pomaleji, bude víc na brzdách a znova. A to zatáčka, ty zatáčky byly opravdu projíždět pomaleji, ale teď špatně najel, střihnul si, byl tam nějaký měkký asfalt nebo něco, protože to znovu rozhodilo a musel povolit brzdy, jinak, protože jinak by dostal vzniku a znovu zabrzdí, tak je to tak, je to nepříjemný sjezd, který není ideálně rovnej, ty podmínky nejsou úplně ideální na ten styk toho asfaltu s tím kolem. A tady máme dlouhatánskou rovinu do cíle. Mají na dohled tu skupinu před sebou. Ale Chris Froome nevypadá úplně v pohodě v těch sjezdech, není to 100% jistý. Já si myslím, že je nervózní. On je to o tom, že jakmile se stane to, že ztratíte kontrolu nad tím kolem, tak určitě ten člověk nervózní není si již tak jistý. A tady Alberto celá pochopitelně určitě by neměl jet. Tady by tam měl padnout Romana si využít šanci, když to vypadá, že spíš na něho čeká. Viděli jsme, že Contador se díval na ruku, možná opravdu tam byl chvilku na zemi v té zatáčce, ve chvíli, kdy ho jakoby Froome pobízal, aby šel také dopředu té skupiny. Oni měli velký štěstí, že stačili dobrzdit, že už to nebylo ve vysoké rychlosti, která je katapultovala třeba mimo silnici, že zůstali na té krajnici a to bylo opravdu obrovské štěstí, který mohlo ten vývoj toho závodu hodně zkomplikovat nebo zamíchat i s pořadím. Takže celá skupina je znovu pohromadě, skupina, ve které jsou čtyři nejlepší jezdci celkového pořadí. A Roman opět útočí, tady byl vědět, tak Alberto Contador ukazoval Quintánovi jedničku, to znamená, že samozřejmě Quintana tam jel tempo, aby Alberto to nedojel. Tohle to bylo samozřejmě jako myšleno z legrace, nebo jako z naštvání. Takže spíše ironické. Ironické, přesně tak. Contadora. To slovo nemohají zkusit. Tak Valverde, za ním Mulema. Valverde jezdec s vynikajícím finišem. Třetí pozici, za ním Rodriguez. No a tady už jsme ve finiši, tady už se těžko budou najíždět nějaké vteřiny. Tady už ne. Ale pro mě trošku překvapení se to chtělo, je vidět, že asi ta čelní skupina, kde byl Roman, tak evidentně čeká, protože normální podmínek, když se jedná o takový závodníky, jako je Richie Port nebo Chris Froome, tak to chtěli. Je vidět, že tam ta taktika, zatím je to ještě pořád stále svázaný hodně s tou taktikou a myslím si, že Chris Froome si hodně odechne v dnešním díl etapy. Tak nakonec tahle skupina dojede do cíle s odstupem více než 10 minut na vítězného Ruekoštu. Alejandro Valverde teď na čele může mít radost za svého týmového parťáka, že se mu podařilo po roční pauze znovu vyhrát etapu na největší cyklistické akci a je také jasné, že se ty rozestupy mezi nejlepšími nijak nezmění. To se ovšem týká elitní čtyřky, protože v téhle skupině chybí Laurens ten Dam, takže Nairo Quintana bude mít šanci podle odstupu dalších posunout se dnes do elitní pětice, která teď většina těch favoritů právě dojíždí do cíle v Gapu. Vítězem dnešní etapy se stal Rui Costa, Portugalec, který po třech letech navázal na vítězství svého krajana Sergio Paulina, který tady v ročníku 2010 přespurtoval ve finiši Vasilie Kirinku. Takže nakonec to vypadá, že Joaquin Rodriguez týmu Katiuša dovede tuhle skupinu do cíle. Cyklistické přenosy vám přivážejí kola Autor.
Takže to byla dnešní etapa. My teď samozřejmě už se přesuneme na fotbal, ale zítra se určitě nezapomeňte dívat, protože bude před námi další důležitý den, tedy individuální časovka. Pro dnešek děkuji jim expertům Pavlu Padrnosovi a Standovi Kozubkovi. Zítra na viděnou. Na shranou. Na shranou. Merida. More bike. Sponzor pořadu. Cyklistické přenosy vám přivážejí kola Autor. Věrnost je to, co nás spojuje dohromady. A proto požádejte o novou lepší kartu Baumax a ušetřete ročně až 10%. Nyní exkluzivně s Baumax kartou. Hydromasážní box s rádiem a sedátkem jen za 6999 korun. Poslouchej svůj Baumax. Navštívili jsme několik pražských hospod, abychom otestovali chytré pivo Staropramen. Ahoj. Je vybaveno unikátní funkcí automatického přiťukávání. Jak sami vidíte, navazování kontaktů je teď ještě snadnější a zábavnější. Staropramen. Jedno nás spojuje. A teď rozjíždíme hudbu na plný pecky. Sbírej kódy a vyhraj koncert kdekoliv na světě. Každý den také hrajeme o iPhone 5 a další ceny. Více na staropramen.cz. Užijte si léto s úsměvem. Nejlépe v Oplu Meriva s ortopedickými sedadly, bezpečnou zónou mezi dveřmi, nosičem na kola FlexFix a dveřním systémem FlexDoors. Meriva v limitované edici Smile s klimatizací již za 269 900 korun. Opel. Wir leben Autos. Bohatou výbavu a skvělou cenu vám nyní nabízejí i ostatní modely edice Smile. Užijte si léto s úsměvem. Věrnost je to, co nás spojuje dohromady. A proto požádejte o novou lepší kartu Baumax a ušetřete ročně až 10%. Nyní exkluzivně s Baumax kartou. Hydromasážní box s rádiem a sedátkem jen za 6999 korun. Poslouchej svůj Baumax. Užijte si léto s úsměvem. Nejlépe v Oplu Meriva s ortopedickými sedadly, bezpečnou zónou mezi dveřmi, nosičem na kola FlexFix a dveřním systémem FlexDoors. Meriva v limitované edici Smile s klimatizací již za 269 900 korun. Opel. Wir leben Autos. Bohatou výbavu a skvělou cenu vám nyní nabízejí i ostatní modely edice Smile. Užijte si léto s úsměvem. Pokud tady ještě žijí chlapi, poslouchejte. Už není čas na sladoučké sliby, ale hořké činy. Možná přijde den, kdy se začneme depilovat. Cucat sladoučké koktejlíky. Ale dneska to nebude. Pokud jste ještě nevyměkli, vyzývám vás složit hořký slib. Nevyměknem. Chlapi, to radí hořké. Vychutnej si Bavorák. Fernet Stock s tonikem. Stát se fotbalovým trenérem, postavit vlastní jedenáctku, hrát proti ostatním koučům. Fantasy fotbal na sport.cz. Sponzor pořadu. fantasy.sport.cz.
internetovém vysílání zdravíme i diváky programu ČT Sport. O nic podstatného jste naštěstí nepřišli. Sledujeme čtvrtou minutu úvodního zápasu druhého předkola Ligy mistrů mezi Viktorií Plzeň a bosenským šampionem FK Železničar Sarajevo. Domácí v očekávané sestavě. Kouč Vrba řešil jediný rébus, zda na hrot útoku postaví Wagnera, Ďuriše či Tecla. Při zraní Marka Bakoše se rozhodl pro třetího jmenovaného Stanislava Tecla. Ty Trnáni začali očekávaným náporem, velmi sebevědomně se pustili do soupeře a přišpendlili ho pokutovému území. Právě Stanislav Tecl, za kterým vystoupil stoper Škalič, který přišel před sezonou z Olympiku Sarajevo, stejně jako jeho dnešní kolega v základní sestavě Levý Dálodní Kucan. Vůbec Aram Osim měl velké problémy s poskládáním základní jedenáctky, protože má tři stabilní hráče vykartované, dalšího zraněného. Václav Procházka velmi zkušeně, i když to na pohled mohlo vypadat riskantně, nepustil do hry Selimoviče. Horvát. Nádherný pas, ale Stanislav Tecl, přestože zatnul své turbomotory, tak měl k míči evidentně dále než Kerla. 190 cm vysoký stoper. Faul Tomiče na Horváta. Hodně se napsalo o tom, že Pavel Horvát schodil nějaká kila. Tady jste to mohli vidět, má takový svižný mladistý brus. S míčem postupuje Marian Čišovský, ofenzivně naladěný stoper. Balon vzduchem nedolétl až ke Kolářovi, Limberský ho nedokázal ideálně zpracovat a předat dál. Na hrotu útoku Železničáru vidíme z devítkou vytáhlého Adiloviče, přestože se potýkal v posledních 10 dnech s želudečními problémy. Je to suverénně široko daleko nejlepší bosenský střelec tamní ligy. Hráči Železničáru jdou po ztrátě míče okamžitě všichni právě až na Adiloviče za míč a zúšťují prostor před svou brankou. Vladimír Darida mimo záběry kamery přichází k rohovému praporku. Volným krokem tam cupitá také Pavel Horvát. Budeme zvědaví, co ti dva vymyslí. Rozhodně nepůjde o klasicky rozehrávaný rohový kop. To v Plzni pěstuje jenom někdy Limberský. Březník. Ten míč lízl bránící Hasanovič a Čišovský nebude vhazovat, přenechá tuhle úlohu někomu jinému. To je právě před chvíli zmiňovaný Eldin Adilovič, dvakrát po sobě autor 20 gólů v bosenské lize. Limberský v zajímavém náběhu. Šikovně přistrkával míč, Reitera ho sebere. Březník si musel odstoupit, aby mohl dobře pracovat s balónem. Čišovský. Tohle nebylo úplně ideální, pokusit se procpat přes dva bránící bílé hráče. Selimovič. Adiloviče má práci Čišovský. To byl s číslem 24 Nermin Jama, který se pokoušel proniknout až do výsostného zemí Viktorie Plzeň. Byl to takový první pokus o break, který až po pokutové území měl slušnou rychlost. Pokud jste sledovali náš páteční přenos ze Superpoháru, tak dobře víte, že sestava Viktorie byla hodně odlišná. Kouč Vrba se netajil tím, že pošetří některé klíčové hráče, protože vstup do předkola Ligy mistrů je z hlediska českého šampiona vele důležitý. Čišovský. Horvát si gestem říkal o míč, ale Čišovský ho pokoušel
přesunout až na Limberského. Téměř vyprodané Dusan Areně je skvělá atmosféra, diváci jsou natěšení na Ligu mistrů, přestože se jedná teprve o její druhé předkolo. Kolář může hrát. Hitze si tam zaběhl za celou bílou obranou línii železničáru, tady vyváží balon Dusan. Jeden ze dvou třicátníků v základní sestavě sarajevského klubu. Adilovič. Přestože není v ideálním herním rozpoložení a nemá dostatečně natrénováno, tak si na ně Viktoriáni musí dávat víc než bedlivý pozor. Tak je to jeden z hráčů, který absolvoval ramadán a měl problémy trochu se zažíváním s břichem, ale trenér Osim nám řekl, že by měl být pořádku. Selimovič. Tam nebude příliš nebezpečný, obraně Viktorie Adilovičovi nesedl centr. Adilovič převzal i kapitánskou pásku. Po obvyklém lídrovi mužstva Svrakovi tam Viktoriáni zablokovali první střelecký pokus Bosanců. Byla tam velice nepřesná rozehrávka od Procházky. Kolář to udělal jakoby mimo děk ležérně, ale přesto se mu podařilo udržet míč na hrací ploše a tecl svým dotěrným napadáním vydřel rohový kop pro Viktorii. Tak myslím si, že to bude o trpělivém překonávání zjištěného prostoru. Vladimír Darida dostal na byto nečekaně při obrané hlavičce jednoho z bosenských obránců. Byl to štiplavý projektil, scházela trošičku větší přesnost. Tady je škoda, že se Daridovi nepodařilo stáhnout ten míč, ale vypadalo, že tam byl ještě ano, teč. Měl jsem dojem, tak přece jenom možná 2 cm dělili rukavici a Nana Hadžiče od té střely Vladimíra Daridy, momentálně asi nejvíce ceněného a nejdražšího hráče České ligy, co se týče eventuálního přestupu, závisí za ním je Spartan Václav Kadlec. Darida. Řezníkovi Čišovský a do kombinace se zapojuje Václav Procházka. Dirigent Pavel Horvát je po příchodu Hořavy uzdravní Hanouska v trošku jiné roli než obvykle, ale jeho přístup svědčí jednoznačně o tom, že chce hrát dál v základní sestavě. Určitě na to vítě mu 38 kvality pořád má Čišovský a jeho pozdrav. Hadžičovi znamená další rohový kop. To byla slušná rána, kterou si Viktoriáni připravili. Tady Pavel Horvát posunul už do střelecké pozice. Čišovský si dobře míč připravil. Míč ještě skočil před brankářem. Po Pavlu Horvátovi nejstarší borec Viktorie v 33 letech. Má svou pozici jistou ve středu obrany. Marian Čišovský. Dusan se tam snaží narušit rozehrávku dvojice Darida a Horvát, který se to pochopitelně nelíbí a snaží se to zaurgovat u asistenta na pomezí, pana Mirandy. Pan Miranda evidentně s tím tak velký problém nemá. Rozehrávat se bude ještě jednou. Hlavní Hernandez ještě krotil poštěpující se hráče. Horvát se snažil prosedit mezi nohama Bucana míč na Daridu, což nevyšlo. Řezník. Limberský. Čišovský by mohl hrát, ale míč pohodlně stáhl Adnan Hadžič, který přišel v létě z klubu Zrinský Mostar do Železničaru. Panu
kluci neskutečně povzbuzují, je vidět na nich, že jsou velmi natěšeni na toto utkání a na branky, které by mohly přijít. Dobře si vzpomínají, že za poslední dva roky z 12 zápasů před kolech Plzeň prohrála jenom jeden jediný v Belgii s Mechelenem, všechny ostatní zvládla. Jamak se nedostal k míči díky pohotové reakci Daridy. Horvát. Nevím, jestli to byl přesně jeho úmysl, nebo ho Kolář se jednoduše nepochopili. Amar Osim, 45-letý kouč železničáru, se nám tam jeho záběru. Už jsme zmiňovali fakt, že je synem mnohem slavnějšího trenérského otce Ivici Osima, který mimo jiné trénoval bývalou federální Jugoslávii, ale třeba i Panathinaikos, japonskou reprezentaci Sturm Graz. Jeho jméno mělo ve své době velmi kvalitní zvuk v celém fotbalovém světě. Petr, ale Kedla se na něj nalepil jako klíště a ještě si řekl svým pohybem o faulu. Kedla to udělal chytře v počátku toho souboje, si trochu pomohl rukou a potom už se dostal do výhodnější pozice a užitkoval. Mimochodem, Semir Kedla se chviličku blízko na hostování i v Žilině. Působil také v Řecku. Adilovič. Tak mít žádnému z bosenských hráčů nejenže nepřekáží, ale umí s ním velmi umně zacházet, ale věnujeme se raději Daridovi a jeho solu, které stále pokračuje. Limberský. Šikovná ulička, ale nedolétla až na místo určení, to znamená pod Daridovi nohy. To je charakteristická hra železničáru, kombinace po zemi, mnoho krátkých přihrávek, žádné dlouhé nákupy, od nich dnes podvečer v Plzni čekat nemůžeme. Tak i na konci 16. minuty tady proudí celou Dusan arenou skandovaný potles, o který se stará hlavně Kotel za brankou železničáru. Samozřejmě naplněný domácími fanoušky. Limberský, Petr Žela. Zkusil to na pravého beka Zielkoviče marně. Selimovič. Petr Žela se správně rozhodl ještě pro pressing po ztrátě míče a znovu se k němu dostal. Ano, tohle je odměna a nádherná střela, která mířila do horního kouta, řekl se také kouč Verba Buní, chytil za hlavu. To byla ostrá pravačka, myslím si, že to je ta silná stránka, aby Milan Petr Žela si naznačil do strany a dostal si míč na střed a tam si ho navedl a může rovnou pálit podobným způsobem. Po neúspěšném roce v Bundeslize a Augsburgu se Milan Petr Žela rád vrátil. Nadsázku řečeno do rodného Luna, 17 minut a 4 rohy, chtělo by to nějaký gól. Pavel Horvát, nepochopen, nevyslyšen, ale přímě řečeno v tom prostoru se vůbec nikdo v červeno-modré kombinaci nepohyboval. Hucan obtěžuje řezníka, naštěstí fauloval. Ale myslím si, že by Viktoriáni neměli dopustit souboje takovéto nejisté jeden na jednoho. Ano, Sead Hucan, který přišel z Olympiku Sarajevo stejně jako Stoper Škalič, mají minimální herní praxi, protože 5 měsíců nehráli kvůli problémům v předchozím klubu. A vůbec stoperská dvojice Kedla Škalič spolu dnes nastupuje vůbec poprvé k podobnému utkání. Řezník. Rajtora, zatím ho málo vídáme ve hře.
tam doklopítal na zem a na balón ofenzivní záložník Jamak. Zilkovič. Na jeho místě většinou nastupuje Benjamin Čolič, jeden ze tří vykartovaných hráčů, mezi které patří také Stanič a obvyklý kapitán Fraka. Pozor na Adiloviče, kterého nepustil správně do hry Procházka. Hasanovič. Nepřetlačil Horváta. Tak je třeba konstatovat, že hráči železničarů nejsou jen odkopávači, ve chvíli, kdy se zmocní na jisto míče, tak se snaží kombinovat. Tak v Bosně a na celém území bývalé Jugoslávie se to odjak živá šikovnými fotbalisty doslova hemžilo. Vždycky záleželo, jak kompaktní tým z nich dokáží trenéři vytvořit. Pucan před ním hodně otevřeného prostoru. Na čerstvě posečeném trávníku Bucan si to zamířil do středu. Přihrávka na Felimoviče byla nepřesně načasovaná. Teď to výborně vykryl pohledem Jendarský. Kolář. Závoru mu tam stáhl Zelkovič. Jeden z těch hráčů, kteří přišli létě, on konkrétně z klubu z Baní Luky. Darida. Čišovský. Březník. Darida už je v hodně nebezpečném prostoru. Ještě se odolá. Individuálně přistěhnul. Má nehoráznou smůlu. A samozřejmě fantastickou pochvalu za svoje Hadžič. Tepsil se od února, kdy skoroval proti Nápoli v plzeňském dresu, ještě netrefil. Darida to udělal nádherně, potom co zatáhl míč, tak volil oblouček, aby si stačili útočníci, jmenovitě Tepsil, naběhnout na ten center. Tady stačilo se dostat míčem jenom víc k tyči. Ale šance, největší šance zatím Viktorovi. Ano, první křišťálová tutovka, čekali jsme na ní do 21. minuty a držíme dál palce Stanislavu Teclovi, aby konečně prorval tu neuvěřitelnou smůlu, která ho provází. Vypadalo to na nedovolený zákrok, však se také Březník vyčítavě dívá po všech rozhodčích, které má v dohledu. Rejtoral. Březník. Viktoria si mohla dovolit luxus poslat na hostování Štípka i Fila. Na ty pověstné kraje má kromě Rajtorala s Petrželou k dispozici Pavel Verba, také Kovaříka, Ďuriše a mohli by tam zaskočit i jiní hráči v případě potřeby. Horvát, ten mezi ně nepatří. Rajtoral. Ještě jednou kapitán Horvát zase se neukvapil a hledal dobře postavené spoluhráče. Rozehrávku Bílík obtěžovali Viktoriáni, ale bude to jenom po obránu. Tohle bylo nádherné. Reakce Hadžiče fantastická. Samozřejmě, že se to dobře radí a hodnotí z komentátorského stanoviště. Ta hlavička měla jít buď dolů, nebo víc do strany. Stanislav Tetl to už teď ve 23. minutě dobře ví. Darida, bylo to pro něj nesnadné zpracovat v běhu ten balón, zvládl to, Rajtoral. Ostrý míč na Tetla, zase našel přesně jeho hlavu. Ale já si myslím, že to je cesta, protože do tak zúštěného prostoru kombinace není vždy účelná a proto zvolit center dřív může přinést střelecké příležitosti jako teď a jednou už útočníci budou v tak dobrém postavení, aby tu šanci proměnili.
Jinak na lavici ještě nenalezneme rekonvalescenta Marka Bakoše, který se zranil v poslední přípravě proti Kluži. Už tam sedí Michal Ďuriš, který vyléčil bolestivě pochroumané žebro a číhá tam na svou šanci také Tomáš Wagner, autor 6 gólů za poslední 4 týdny v barvách Viktorie Plzeň. Horvát. Nabídka Čišovskému. Pokračovat bude Rajtoral. Ne, to byl Řezník, promiňte. Teď to bylo slušné bago, které plzeňští rozehráli na hranici pokutového území po střele Horváta. Budou mít možnost dalšího už dlouze natažené série rohových kopů. Tak, bude to o velké trpělivosti. Myslím si, že ten blok železničaru je hluboký a dlouhodobý. Myslím si, že to je otázka času, ale chce to nestratit nervy a být precizní v tom zakončení. Rida si rozmyslel přihrávku na Koláře. S duchem tam přilétl Čišovský. Velmi plodný stoper, už dal 10 gólů v české lize od svého příchodu. V roce 2011 Bucan byl osamocený, ale přesto zvládl proti trojnásobné přesile přihrát na Selimoviče. Lemberský. A tam byl loket atakujícího Jamaka. To měla být karta. Hermin Jamak to přehnal. Ano, po právu. Žlutá karta v rukách rozhodčího Fernandeze. Lindberský výborně vypíchl balón a pak už byl v takovém pohybu, že tady už opravdu to byla jasná žlutá, protože se nemohlo v žádném případě jednat o zasažení míče. Tak hned na prahu 26. minuty přichystal trenér Amar Osim. Možná trochu překvapivé první střídání, pokud ho k tomu nevedou nějaké zdravotní problémy jeho svěřenců. Na trávník půjde Damir Sadikovic s číslem 20 a už má dohráno střední záložník Eldar Hasanovič, který se příliš k balónu nedostal, on měl ale úplně jiné úkoly v tom rozestavení 4-2-3-1. Byl jediným opravdu dobře bránícím záložníkem. Řezníkov ostrý míč, přelet Daniela Koláře. Procházka nezmatkuje, už má dostatek zkušeností, samozřejmě i podpořené sebevědomí nominací do kádru české reprezentace. Darida. Rozměn zůstal vzadu ve středovém kruhu Čišovský, když se vysunul Procházka. Ale je to tak, že buď Čišovský nebo Procházka poměrně pravidelně se vysunují dopředu a podporují útok. Jsou na stejné úrovni oba plzeňští stopeři. Petr jenom odrazil balón. Petr Žela si obhazuje Zielkoviče. Přijde centr. Darida byl v krkolomné pozici a Kolář nepodpláviče. Ještě Petr a zase měl zatarasenou cestu. Kapitán Adilovič tohle šikovně provedl při svém obhození Tomislav Tomič, ale plzeňští hrají zodpovědněji obětavě. Ale je třeba konstatovat, že Petr už byl ve třetí šanci. Tady vracel nejprve Darida, ale tam byl prostor, ve kterém nebyl ani decimetr volný, kudy by se dal míč alespoň částečně protlačit dál. Řezník to musí zkusit kolem Bucana jiným způsobem. To může si přihrávkou. Reda zvládá skvělé souboje. Jeden na jedno. Připravil si míč na levačku. Trefuje Jamaka. Teď je to 4-4. Ano, Jamak se rozlíží. Kde se pohybují jeho spoluhráči, stále přitom vede balón, vybral si kapitána Adiloviče. Takhle je výborný bosenský střelec, neškodný.
loni ve všech zápasech nastřádal dohromady i s ligou 23 gólů a 7 gólových nahrávek. Vidíte, že stín z hlavní tribuny už postupuje, momentálně pokrývá asi třetinu trávníku. Rajtor ale zabíhá, ale nestihne to. Plzeň si stáhla i všechny své hostující hráče, z nich se zatím dostal do kádru Jakub Hora, především Tomáš Wagner. Rajtoral to měl víc než komplikované, byl velmi těsně bráněný. Procházka. Plzeň je dobře vědomá toho, že do základní skupiny Ligy mistrů jej čeká velmi dlouhá cesta přes eventuální 6 zápasů a že je strašně důležité chytit se hned v tom prvním a dostat se do správné herní pohody a nabrat sebevědomí. Zvlášť, když hraje poprvé v předkole v opačném gardu, znamená to, že začíná doma a teprve za týden absolvuje odvetu v Sarajevu. Byl faul a Adilovič se za něj hned omluvil Daridovi a Plzeň dostala výhodu. Tak Darida pracuje na obrovském prostoru, jak je jeho zvykem, vepředu, vzadu, driblinku, zakončení. Ale vidíte, že slovenská dvojčata Bakoš, Duriš a jejich goly schází. Oni považte dali 15 z 32 plzeňských gólů za poslední dva roky ve všech předkolech evropských pohárů a to prostě a jednoduše chybí. Alespoň do 31. minuty. Řezník. Mě rozvážně kombinuje, protože hráči železničaru jsou zalezlí a ten blok je stažený hodně blízko k jejich bráně. Rajtor ale sice atakovaný při otoce s balónem, ale nebylo to o odpískání pokutového kopu v žádném případě. Naopak, tady v nepříjemné pozici Pavel Horvát, kterému postavil tělo do pohybu Nermin Jamak. Jednoznačný faul, tam bylo rameno do obličeje. Patrně to rozhodčí vůbec nezaznamenali, protože ten opakovaný záběr byl docela jasný. Jeden z mnoha odchovanců v kádru současného železničáru, klub, který byl založený už v roce 1921 a v roce 1972 získal titul nesmírně nabité konkurenci z bývalé Jugoslávii. V 85. došel k největším úspěchu, hrál v semifinále tehdejšího poháru UEFA, vypadl s Videotonem Sike Švéhervár. Zatímco vy se znova díváte na diskuzi Horváta, kterému vyčiňuje Nermin Jamák, je-li to on, což při věkovém rozdílu obou hráčů já považuji téměř za drzost. No, hlavně nemají proč, protože Pavel Horvát prostě dostal ramenem do obličeje a i tohle ovšem je způsob, kteří hráči bývalé Jugoslávie velmi ovládají, jak někoho vyprovokovat a mají na to velký cit, kdy kde pošťouknout, ale tomu je třeba se vůbec nevěnovat. Se blízko Horvát s nádhernou přihrávkou téměř se celé hřiště. Darida pokračuje v akci, tam číhal na zadní tyči. Petr Žela, dezorientovaní Bosanci, poslali balón na rohový kop. 85. vidíme jediného cizince v jejich základní sestavě, makedonského reprezentanta Urdinova s číslem 85 dnes levého beka. Petl! To by byl zakletý střelecky od toho únorového gólu proti Neapoli. Ale v přípravě vypadal prý velmi dobře, připravoval střelecké příležitosti i góly pro ostatní spoluhráče. Kolář. Darida, Petr Žela,
by býval potřeboval být o 10 cm vyšší. Ale viktoriáni hrajou s velkou chutí, s velkým nadšením, opravdu je to troše přesnosti. Darida samozřejmě teď hraje míč na z jedné, velice těžký na zadní tyč, takže tam není jednoduchý to dostat úplně přesně na hlavu, ale myslím, že ta šance přijde ve chvíli zakončení, to bylo potřeba, aby na Teplovou úroveň se dotáhlo více hráčů. Adilovič. Jamak. Ten předtím poslal Pavla Horváta na trávník, aniž by se pískalo. Petržela. Tohle není zápas úplně ideálně pro něj, aby potřeboval nějaké breakové příležitosti, aby se mohlo rozběhnout a prodat svoji rychlost, která je na vysoké úrovni i v jeho 30 letech. Tak jako v Rojnici rugbysté teď dovezli fotbalisté Plzně míč až k rohovému praporku. Rajtural. Prostrčil šikovně na řezníka, tomu balón utekl, ale ještě to zvládne na dlouhou nohu Darida. Čišovský pálí a trefuje pouze stopera Škaliče. Tam zůstal ležící Jama. Hluboko uvnitř vlastního pouštového území kouč Verba a v tom vidí náznak vyzvání a ukazuje rezervnímu rozhodčímu, aby pustil na trávník Nosítka. Darida si teď zachoval opravdu gentlemansky, protože si myslím, že si ublížil bránící hráč sám. Matouš Kořáči dnes zatím absolutně bez práce probíhající 36. minutě. Je to utkání na jednu bránu, jak se léta říká, jenom ve fotbale. Plzeň by přivítala a potřebovala gól. Zaklínadlo Sezame otevři se na obranu železničáru. Zatím plzeňští nerozklíčovali. Naopak tady je Selimovič. Bylo to špatné, jak tam spal na Sadikoviče míč, ale Pavel Horovát zase pokouší štěstěnu dlouhým nákopem. Tepsil zezadu nešetrně, i když to možná nebylo umyslné, ale ke kontaktu tam rozhodně došlo a faul to byl. Zase bez míče tepsil, jednoznačně se dostal se bránícího hráče a ten mu zakopil opatu, pokud jsem dobře viděl. Ne, dokonce ho posunul rukou, což nebylo samozřejmě v tom prvním záběru vidět. A jde o makedonského reprezentanta Janiho Urdinova. Tady mohla být žlutá klidně taky, nicméně další standardní situace. On to udělal tak utajeně a šikovně, že to nikdo z rozhodčích nepostřehl. Další náznak gólovky. Míč tam prosvištěl velmi prudce, aniž by ho zasáhl někdo z plzeňský. Ale ty odražené míče, tam si myslím, že je velká šance a tam je potřeba aktivně dohrávat každou situaci, protože teď tam viktoriáni byli v dostatečném počtu, ale trochu později reagovali. Rajtoral. Ve vlastních slov se po náročné přípravě cítí skvěle, ale potřebuje to potvrdit a prodat v ostrém zápase. Toto je právě ta správná příležitost. Darida. Rajtoral udržel na svých zádech atakujícího Bucana, ale Bosanci jsou zatím velmi čiperní a hodně se doplňují, zaskakují za sebe, každopádně žádnými viditelnými chybami Plzeňanům v úzovkách nepomáhají. Rajtoral přichystal si trpělivě míč na pravačku a trefil stopera Škaliče, který už ležel na zemi. Přiznám se, že jsem sledoval hráče s míčem a jenom koukem oka ten souboj. Nevídaná věc od Pavla Horváta, který se tam pustil téměř do sprinterského souboje s Urdinovem. Adilovič. Ale pro
Procházka mu věnuje dostatečnou pozornost. Limberský. Vyhnul se šikovně Selimovičovi. Dále David Limberský, Petr Žila. Tady se možná projevil jeho maličký handicap, že hraje přes nohu. No, já si myslím, že Milan Petr Žila od začátku zápasu měl výborný momenty, pak měl některé trochu nepřesnosti právě při obcházení a myslím, že tomu bude muset věnovat tomu detailu, při tom obcházení větší pozornost a pak se jednoznačně lépe dosadí. Tohle to nemohlo nikterak znervóznit Adnana Hadžiče, 25-letého golmana, který se rázem stal jedničkou v železničaru, poté co jeho předchůdce odešel za lepším do Polska, do Vysly Krakov. Gerla nemá ve vzduchu konkurenci při své výšce odhadu na výskok Adilovič. Jako bych chtěl ze všeho nejvíc pošetřit čas, teď ještě vyčítal Jamakovi, že mu nenaběhl do vhodnějšího prostoru pro přihrávku. Petr Žila přispěchal na pomoc Limberskému a zvládli to proti Adilovičovi. Tecl. Rajtoral. Nechtěl na nic čekat, ale Sadikovi se mu postavil do toho nákopu, výborně obrátil hru Darida, ale bohužel ten míč nedoletěl až k Rajtoralovi. Horvát. I na pohled z dálky jeho postava štíhlejší, schodil nějaké kilogramy. Škoda toho prvního doteku. Tesla. Jamak má dostatek energie i sil v 41. minutě, ale chází mu přesnost, naštěstí pro Viktorii. Petr Žila teď může rozbalit své rychlostní vlohy naplno. Kolář. Procházka, podívejte se, kam se vydal na výlet. Darida. Daniel Kolář. To je až neuvěřitelné. Tutovka. Čtvrtá šance, myslím si, že největší Tesla. Velká škoda. Myslím, že dobře připravil, vyčekal. Je třeba říct, že Adnan Hadžič také zasáhl dvakrát při jeho šancích výborně. Že tady si to Tesla pustil. Nedá se říct, že by udělal něco špatně. Samozřejmě v té velké rychlosti nestíhal pohled na to, kde se nachází golman Hadžič, a když se podíval, tak bylo pozdě, že trefoval jeho nohy a rychloval těsně vedle tyče. Neskutečný tlak, který ani prakticky nepouští z pokutového území svého soupeře. Tady Rajtoral to má na pravačku, zase taky se to dá trefit líp. Myslím si, že co se týká Tesla, že je to otázka trochu štěstí Střeleckého. Přesně tak, na druhou stranu už se ta smůla drží prokletě dlouho od jeho příchodu z Jihlavy v zimě tohoto roku. Ale mám takový pocit, že dnes je to zápas o tom prvním gólu, že pokud na něj Viktoria dosáhne a má správný směrem našlápnout to, tak pak ten zápas bude zvládat ještě v mnohem větší pohodě. V loni ku příkladu v téhle fázi soutěže železničár padl se slovenským Mariborem po výsledcích 1-2 a 1-4. Letos v přípravě dvakrát vypasoval 4 a 5 gólů proti Charkovu a průměrnému chorvatskému týmu Beluce. Ale samozřejmě před kolo Ligy mistrů to je jiná opera. Procházka to dělal až příliš okatě, když se snažil odstavit tělem Adnana Hadžiče z prostoru, kam se snášel balón. Ale
se dá posoudit jako fan, že Procházka tam vyšel úplně chytře, že to bylo spíše vysvobození pro hráče, protože byl v těžké pozici a nic stejně nechtěl chytat. Ono se to někdy těžko dávkuje v souboji. Mimochodem Železničar má na oficiálních stránkách kádru dokonce 5 gólmanů pro tuto sezonu. Každopádně zatím, bohužel to vypadá, že zvolili toho nejlepšího. Bude zajímavé sledovat, jak dlouho bude mít Pavel Vrba trpělivost se Stanislavem Teclem, pokud tedy bude stav 0-0, protože na lavičce má Tomáše Wagnera, kterému to teď momentálně střílí a góly mu tam padají. O tom nemůže být nejmenšího sporu. Horvát. Jeho klasický manévr a zase tam dolétl vzduchem Hadžič. Bohužel Viktoriáni Adana Hadžiče rozchytali, což není ta úplně nejlepší zpráva. Tam se připletl vlastnímu golmanovi pravý obránce Mladen Zelkovič. Vidíte, že čas určený prvnímu poločasu se povážlivě nachýlil a Plzeň přes místy drtivý tlak a několikero gólových šancí, především podání Stanislava Tecla, hraje s Železničárem zatím 0-0. Bylo pro Horváta složité, řekl bych, na natažení třísla nebo svalu. Jednu minutu přidává španělský sudí Fernández a Pavlu Vrbovi se to nelíbí. Přál by si víc nastavených minut za ty prostoje ve hře. Tak zase na druhou stranu je třeba říct, že chápu Pavla Vrbu, ale oni se musí soustředit, Viktoriáni, na to, aby proměnili některou ze svých šancí. Ano, snad třeba teď Petr Žela připraví nějakou pro spoluhráče. Limberský, ale prováhal ten ideální okamžik, protože se tam vrátil zezadu jako utržená dělová koule Adilovič. Naopak to jsou hráči Železničáru, kteří se rozhodli dohrát konec prvního poločasu na polovině Viktorie. Což se jim povedlo. Stav je nerozhodný 0-0. Plzeň má určitě kvality na to, aby dnes tehle úvodní zápas druhého předkola zvládla, aby si vytvořila nějaký příjemný náskok do odvety, která se bude hrát hned příští týden v bosenském hlavním městě Sarajevu. Zatím sice bosenský tým velmi trpělivě, pečlivě brání, ale dopředu je v podstatě téměř bezzubý. Je to všechno o Viktorii a její produktivitě. 6-1 na střely. Je zajímavé, že těch střel pocitově bychom asi počítali více. 9-0 na rohy, k tomu netřeba nic sáhodlouho dodávat. Chce to dát gól a mít přesnější koncovku. My tady celou přestávku zůstaneme a reportér Jiří Štěpán vám přichystal zajímavý program. Dusan Škoda Power, generální partner FC Viktoria Plzeň, přeje hodně úspěchů do další sezóny. Stát se fotbalovým trenérem, postavit vlastní jedenáctku, hrát proti ostatním koučům. Fantasy fotbal na sport.cz. Sponzor pořadu. fantasy.sport.cz.
Železničar Sarajevo, Viktoria Plzeň, zatím 0-0. My o přestávce zůstaneme v Plzni a hlavně budeme se věnovat Plzni, protože úřadující český mistr během letní přestávky doznal určitých změn ve svém kádru, i když zas tak velké to nebyly. My jsme pro vás připravili určitý sumář těch změn, které se odehrály v kádru Viktorky, a nečekejte žádné pecky. Masivní průvan v kádru se v Plzni rozhodně nekonal, neodešel žádný z důležitých hráčů, naopak trenér Vrba rozšířil kádr o zajímavé příchody. Z pohledu Viktorky se během letní pauzy odehrál přestup roku získáním Tomáše Hořavy z Olomouce, tedy hráče, o kterého Západočeši dlouhodobě usilovali a teď ho s pomocí téměř 15 milionů získali. Do klubu se navíc vrátil po nepovedeném angažmá v Augsburgu Milan Petržel, který si právě Viktorce bundesligové angažmá vykopal. Další hráči už se jen vrací z hostování, jako Petr Trapp, Jakub Hora nebo Tomáš Wagner. Mezi odchody žádné jméno nenajdeme, Viktorka tedy o žádného důležitého hráče nepřišla, pouze na hostování klub uvolnil do Boleslavy nadějného Davida Štípka. Na další hostování byl uvolněn Martin Phil do třetiligového anglického Brentfordu, nebo Schierl do pražských Bohemians. Z hostování se naopak do Sparty vrátil, aniž by se na západě Čech prosadil, Martin Zeman. Nejen k těmto změnám, které jste viděli, se teď bude vyjadřovat majitel klubu Tomáš Paclík. Pane Paclíku, my víme, kdo přišel do Plzně, to jsme koneckonců i viděli, vidíme na lavičce třeba Tomáše Hořavu. A mě by zajímalo, narazí také Plzeň třeba na situaci, kdy kluby nechtějí prodat hráče, když se zkrátka nedomluvíte v českých podmínkách? Tak samozřejmě je to obchodní jednání jako každé jiné a může se stát, že se nedohodneme. Absolvoval jste to i třeba v této letní přestávce? Ne, v této letní přestávce se to nestalo, my jsme přivedli všechny hráče, které jsme přivez chtěli. Máte ještě pomysl někoho doplňovat? No já myslím, že náš kádr je víceméně uzavřený, všimli jste si, že moc změn tam není, což je v podstatě naše asi nejsilnější stránka. A my jsme se posilovali už v zimě víceméně o hráče, s kterými předpokládáme, že se budou postupně zapojovat, takže ty posily, které přiběhly k nám v posledním půl roce, tak jsou podle mě dostačující, podle trenéra samozřejmě. Naopak, když se na to podíváme na lavičku, tam sedí Hořava, tam sedí Wagner, sedí tam Kovařík, hráči, který by všude jinde byli v základu. To znamená, budete ještě zužovat kádr, dá se počítat s tím, že na konci srpna se do toho ještě podíváte? No já myslím, že jestli někdo odejde, tak maximálně jeden hráč. Pokud budeme zužovat kádr, tak možná budeme ještě někoho pouštět na hostování. To záleží na rozhodnutí trenéra a taky na zdravotním stavu ostatních hráčů. A závisí to také na tom, jestli se podaří poháry? Tak samozřejmě my máme ten kádr poměrně široký, jak jste si všiml, protože samozřejmě předpokládáme 3 soutěže, nebo chceme hrát 3 soutěže a pokud bychom nepostoupili, tak tím pádem asi ten kádr tak široký potřebovat nebudeme. A finančně je na tom závislý rozpočet, zdali bude Liga mistrů či základní skupina Evropské ligy? Tak my ten rozpočet stavíme tak, aby na tom závislý nebyl, ale pochopitelně prodej hráčů je jeden z podstatných příjmů českých klubů, to je jasné, ale my v této sezóně to zatím nepotřebujeme. Dokážete říct, přece jenom Plzeň už několik let, poslední 3 roky těží z toho, že sem chodí obrovské návštěvy, mají de facto téměř většina zápasů přes 10 tisíc, některé většina vyprodaných. Nakolik se to podílí na složce příjmu? Tak samozřejmě je to vstupné v České republice výrazně nižší než v západní Evropě, ale je to samozřejmě příjemné, my jsme měli průměrnou návštěvu přes 10 tisíc, takže se to nějakým způsobem už i na těch příjmech klubu podílí, ale víceméně to slouží k úhradě provozních nákladů na ty zápasy. Já můžu samozřejmě porovnávat třeba Borussia Dortmund, tam má vstupné 18 euro, ale má v každém zápase 80 tisíc, má vyprodáno, ale to asi je trochu jiný případ. Tak to je jiný případ, ale my jsme rádi, že máme ten stadion akorát tak veliký na české poměry, protože jde především o tu atmosféru, jak vidíte, ta atmosféra tady při většině i ligových zápasů naprosto famózní. Ke stadionu se ještě vrátím, ještě mě napadá otázka k těm posilám. Vrátil se miláček místních fanoušků Milan Petržela. Co jednání třeba Václav Pilař, který nehraje v Německu moc? Tak to jsme zatím neskoušeli, ale je to docela dobrá myšlenka, taky mě napadla. Zatím jsme se k tomu ještě nevrátili, k této ideji. A já se teď vrátím naopak k tomu stadionu. Když se podíváme tady na hlavní tribunu, tak tam probíhá nějaká rekonstrukce. Zkuste popsat, co se teď tady děje. Tak pro nás je prioritou, aby jsme mohli hrát evropské poháry, pokud možno nějakou základní skupinu v Plzni. A už v loňské sezóně jsme měli výjimku na stadion, která se týkala především osvětlení, protože především rovnoměrnost toho osvětlení a taky osvětlení reklam pro HD kvalitu přenosu nebyla dostačující. A druhá část se týká zázemí, především pro novináře, média, taky šatny nám doporučovali v případě, že bychom mohli hrát ještě základní skupinu Ligy mistrů, že bychom měli zmodernizovat. A tyhle ty všechny věci právě v tuto chvíli probíhají, ještě nejsou dokončeny, měly by být do konce tohoto měsíce. Mohu potvrdit, že tiskové středisko se opravdu změnilo. Znamená to, že to byl vlastně nůž na krk, který vám dala UEFA, udělejte to jinak, budete hrát zase v Praze?
No, úplně nůž na krk to nebyl, nicméně UEFA sleduje to, co my deklarujeme v průběhu času, co jsme hráli ty dva roky evropské poháry, co tady na stadionu budeme měnit, a velmi oceňují, že ty věci postupně zrealizujeme. Tak nebyl to úplně nůž na krk, ale v případě, že by mělo jít o základní skupinu Ligy mistrů, tak by to asi v tom předchozím stavu nešlo. Hlavní tribuna je vlastně poslední, která neprošla tou rozsáhlou rekonstrukcí, vlastně ostatní jsou nové. Dá se předpokládat, že do budoucích let budete třeba přisouvat tu tribunu, nebo zkrátka mluvilo se i o jakési rekonstrukci po dohodě s městem. Jaká je situace? Tak ta rekonstrukce právě teď probíhá. Nedochází jenom ke změnám, které se týkají kabin, zázemí pro média a novináře, ale taky se rekonstruuje kompletně celý ten VIP prostor a ta spodní část horní tribuny, tak aby to odpovídalo požadavkům UEFA na